Já jsem Tereza Strmisková, jsem divadelní lektorka Národního divadla Moravskoslezského a tady se nacházíme v ateliéru pro divadelní vzdělávání při MDM. Letní divadelní škola nebo spolupráce s pedagogy byla vlastně takovým prvním impulzem pro vznik ateliéru a ten kontakt s těmi pedagogy je stále živý a stále trvá, protože považujeme je za velmi důležitého prostředníka ve vztahu k mladé generaci a za velmi užitečného pomocníka při výchově našich budoucích diváků. Já jsem Daniela Jirmanová, povoláním divadelní dramaturg a od září 2020 působím jako vedoucí ateliéru pro divadelní vzdělávání při NDM. Protože ateliér získal v roce 2018 svůj vlastní prostor, mohli jsme rozšířit náš záběr vedle pedagogů na i další cílové skupiny a teď máme spoustu projektů a akcí pro děti od nejnižšího věku od 2 let. Pro mládež, pro školy, pro seniory. Seniori jsou naší velmi oblíbenou a aktivní skupinou a obecně se soustředíme na práci s publikem a na výchovu nových diváků.